slovíčko. Co to? Já... Řezáč? Ale, žádný řezáč, abiturientský večírek, jsme se bavili a někde mi šláp na ruku. Chtěl jsem se zeptat, jaký alkohol bych měl koupit, aby byla dobrá nálada a dotyčná oběť. Nějaká nebyla ženská. Nebyla schopna obrany, no tak ženská zrovna ne, to v mém věku by ani nebylo jaksi snad. Chlap. Výměna bytu. Malej, tmavej, studenej, vlhkej. Ženich. Odkud? Z Vídně? Trochu blíž, Baborov, Jezede, Vřístky. Jo, tak to bude komplikovanější. To pak. Ty mají pevný základ. No, pro ty se... účely bych vybral tohle. Tak. Jídlo je třeba pořádně přesolit, aby byla žízeň. Výborně, tak mi ještě přibyl taky losové. Jo. Josef, a hlavně dbej na vystupování mzdovou účetní, tady potřebujeme jako sůl. Je hezká? No, kde jsi? Jo, Zonka, jako to víte. Gratuluju, Josef, gratuluju. To je jejich barák v Dejvicích. Co, jo? No jo, ale hezké, hezké, moc hezké. A proč máš barák, proč nemáš jí? To mě poslal její otec. Zřejmě se mu líbí víc barák než dcera. Ty si s ním píšeš? Jo. On mě odpověděl jako inzerát. Jedinej. Píše taky, že tu vilku dostavili právě, když se jim dcera narodila. Ale moderní baráček, moderní. A správnej táta. Moje sestra Barbora, když se vdává, tak táta si jel taky napřed podívat na stavení a potom na ženicha. A? No, byl spokojený. Stavením ale rok na to sebrala velká voda a ženicha za měsíc na to četníci pustil kvůli pojištění stavidla. Jo, chlapče, mají tedy pokora. No hlavně, aby to byla dobrá mzdová účetní. Josef, pochop, ty jsi jedinej chlap v tomto družstvu, na kterého se chytí pořádná ženská. Ty pořádnice. No, už jsem se mohl ženit nejméně pětkrát. Jo, tak napřed to byla ta zrzavá servírka, jo, potom ta holíčka, co nosila v drdolu tu suchou žemlí, prodavačka v parfumerii a jo, a ta zpěvačka, co ztratila hlas. Kamaráde, my nejsme žádný lázeňský středisko. My máme živočišnou výrobu, pochop. A já vím. Ale ta zpěvačka byla pěkná. No. Ferdo? No, byla. A na to ještě čas. Napřed si musíš pořádně oženit. Jo, tak tohle je pro pana otce, aby byl povolnější. Tatínek zřejmě pevně vládne rodině, že jo? Sirotka dneska nenajdeš. Jo, počkej, ale všechno předtím nenápadně posol. No? Daj na starýho karase. Sůl je na zlato. Já bych se tak ráda vdávala, na muže pozor dávala, když do práce by... Když věděla, holka, do čeho lezeš. Já se nevdávám, vdává se tatínek. Už je tady. Děvčata, usmívat se. Přišel táta, přines dárečky. Maminko, pojď, pomoct mi to vyndat, abych to s tím pahejlem rozbil. Dnešní večer bude mít zásadní vliv na život naší rodiny, to je tedy na život tady Jany. Dětku, já tě vidím. S kaviárem jsem ještě neměl. A proto se musíme na dnešní večer důkladně připravit. To znamená, maminko, poslouchej. Elán, poletovat jako holubička, něžná, milá, přívětivá, ústupná, aby si ten trouba myslel, že to takhle v manželství chodí pořád. Ano, tatínku. Co dál? Teď, Jana, co s tebou? Výborně, pracující žena má chodit jednak do práce, vařit, prát, chodit do jeslí a hlavně bejt sticha. A co budu dělat já, Františku? Ty, dětku, budeš ve svým pokoji. Františku. No tak dobrá, můžeš sem tam projít a pokusit se říct něco moudrého, ale nepoplést moudrého. Ty to možná nevíš, stáří je totiž moudré. To je, mladíku. Dětku. S jesetarem jsem ještě neměl. A teď si to zkusíme, jako kdyby právě přicházel. Crrrr.
Maminko, někdo zvoní. No, dělíček do svýho pokoje. Tak já jako zástěrku? Co jako, ne. Jako doopravdy. Kni sebou. Ty přece o tvoje štěstí, ne o moje. Pěkně vítám, pane. Jak se jmenuje? A ty přece pan Josef. Pan Josef, pěkně vítám. Pojďte dál. Tak to je náš tatínek, váš budoucí tchán. Těšilo mě. Nemáte to těžký? Ukaž, já vám to podržím. No tak něco jistě snad sebou přinese, ne? A to je naše Janička. Těšilo mě. Tak jestli pak víte, kdy bylo vynalezeno bratranci Weberkový měruchadlo? Ale moc brzy. Samá voda, přesně roku 1825, v Rybitví u Pardubic. Ale moc brzy si přišel, dětku. Napřed musíme vytvořit takový teplý přátelský prostředí. Houby teplý přátelský prostředí. Jde ti o chlebíčky, což maloměšťák. Dneska ráno o vás mluvili v rádiu. Promiňte, pane Josef, děda je podivín. Kdo je u tebe podivín? Ano, no, dětku. Tak já nějak nevím. Co nevíš? No tak. Nemám dobrý tušení. Ha? No vím já, co je to za děvče. Hele, já ti dám tohle. Dej to, až to vypočítá, tak mě zavolej teď, nebo tam zaskoč. Pojď na sední a já ti hned potom řeknu, jaká je. A proč mi nedáš hned výsledky? Ha, kamaráde, já tě znám. Třeba tvoje vytná tvářička a ty začneš švindlovat. Ale přece do... Ferdo, ty potřebuješ mzdovou účetní, ale já manželku a to je trošku rozdíl. A bane. Když si museli kluci vyženit grunt, teď zase vzdělání, ta tradice tady jednou je, víš? Když jsme tě poslali na školu, tak si se zavázal, že všechny síly věnuješ pro družstvo. Tak já tě žádám, kategoricky žádám, aby si neodmlouval. Ne, tohle není rodina, to mi nikdo nenamluví. To není rodina. Já nevím, maminko, proč si mi tenkrát u oltáře říkala ano. Proč? Jak jsme si mohli krásně žít? Já mohl dneska honit inzerátama vdovy. Tati. Ano? A jak vypadá ten, no, ten... Jako mužskej. A to je to nejdůležitější. No, je mladý. Nebo aspoň hezkej. Podívej, děvenko, 10 let jsi mohla vybírat sama. Támhle u toho stolu večeřeli klempíři, prodavači, cukráři. Objevali u nás zpěváci, spěrači, parašutisti, klempíři, motocykloví závodníci. Není povolání, který by se u mě nenajedlo. No a? Řekni a? A. Co z toho? Ten číšník mi dokonce nevrátil žaket, který se mu půjčil. Kdo, René? No, ten šilhavej. A ten motocyklový závodník, o tom už vůbec nemluvím. Proto jsem se rozhodl, že to vemu do ruky sám. Sem nebude chodit žádný povolání se stravovat. Od toho mají závodní kandíny. Tady se mi musí ženit. Tak mi aspoň řekni, je hezkej nebo mladej. Ale Janí, podívej, jak se máme s tatínkem rádi. A když se o mě ucházel, tak nebyl ani mladý, ani hezkej, viď? Hlavně blbej. Podívej, děvenko, už ti není 18 let, to je první mínus. Za druhý, v Praze se chlapi spíš rozvádějí, než ženějí, to je druhý mínus. A za třetí, tady na tom místě bude za 2 roky stát stanice podzemní dráhy, to je třetí mínus. A teď plusy. Je jedinej, že jsme všichni zdraví. No, to jsem ráda, že si aspoň jednou dneska promluvil, rozumím. No, ale děvenko, zdraví není všechno. Důležitá je spokojenost. A s kým dneska budeš spokojená? S kým? S doktorem? Ha, při jejich galážích. Dneska má budoucnost jedině chlap na venkově. Proto jsem ti vybral zootechnika. Hlasitěj, Františku, neslyším. Ono je to taky doktor. Přece jenom přes dobytek, ale co na tom? Buď ráda, aspoň ti ho krávy nebudou tát z postele a víc ho užiješ. No, nazdar. Co to? Co?
No nic, já v duchu toho pána tady vítám. To je ono, uvítáme ho. A sice tak, že nebude mít vůbec čas rozkouknout, zapomene se a hned na sebe všechno vyžvaní. Samozřejmě, že mu trochu pomůžeme. A jak mu pomůžeme? Tady tím, to je jazykorozvazovač. Vykoupeme ho v kádince Bachově, rozumíš? Že bude za chvilinku nahej, jako ten nejprvnější Adam na světě. Dámy, malá instruktáž. A teď už jsou slaný dost. Maminko, pro náš plán málo. Výborně, v tom je ten trik. Jak my budeme postupovat? Nijak. Ženich je tady. Na místa, maminko, nepí. Když tak za sebe, tak šup, šup. Pěkně vítám. Pojďte dál. To je náš tatínek, váš budoucí tchán. Nemáte to těžký? Vítám vás. A to je naše Janička. Těšilo mě. Mě těšilo. Mě těšilo víc. No tak napijeme se, zakousneme. No, půjď to. Ještě nevíš, o co jde. Pojďte. Napijeme se, zakousneme se. Zakousneme se. S radostí. U nás líbí. Je to tady takové... Vidíte. Chtěl bych se úvodem omluvit. Bylo mi trapné použít služeb inzertní kanceláře, ale člověk je tak zapřažen. I v noci vstávám ke každému teleti. Ano, to i otec se zmiňoval tady. A víte, že se v tom vašem oboru tak trochu vyznám? Jako malé dítě jsem při zabíjačkách. Vždycky držel prase napřed za nohu a když jsem potom povyrostl, tak i za vocas, no, tak se napijeme hezky na zdraví. No, nejdřív snad zakousneme. Jo, prosím, poslušte si. Poslušte si. Vy snad taky. Ovšem. Tak, ať slouží. Ano, fofr, ale fofr. Tak na zdraví. Na zdraví. Víte, kolik spadne na naše území za rok vláhy? Spousta, mladíku. To je náš dědeček. Mám vám říct něco moudrýho. V téhle rodině je normálně jenom Jana. To je všecko, co jsem vám chtěl říct. Jdu si vedle číst hoře z rozumu. Dědeček je trochu výstřední. A ráno nedostane marnádu? Já poslouchám, Františku. Tak se napijeme. A papejte. To je pravda, zakousněte. No, prosím. No, neostejchejte se. Jako doma. Promiňte, já musím si umýt ruce. Je Jani, doprovod pana Josefa. Ano. Dědeček měl pravdu. My totiž vážně nejsme normální rodina. Tatínek například vás chce opět. Já jeho taky. A proč? Protože se mi líbíte. Vy tedy taky nejste normální. Nejsem. Mohla byste mi tohle to vypočítat. Je to taková čistě společenská záležitost. No na co to je? No, mě chce opít váš tatínek, vás chce vyzkoušet náš předseda. No, nebojte se, když vám to nevíde, já mu ty výsledky třeba ukradnu. A nejsme my tak trochu pod kuratelou dospělých? Jsme. Uděláme jim za to brzy hezkou penzi.
No, maminko, zatím všechno klape podle plánu. Co to děláš? Ale mi strašný horko. Jenom mám strach, aby ta holka to nějak neskácela. Ona je někdy strašně uchycena. Pojď ono pít. Tatínku, moc piješ. Tak já znám svoji míru, ne? Opravdu se mi moc líbíte. Moc vás prosím, dejte si záležet. Jestli, jak si máte zájem. Máte tušku? Vy jste vlastně docela fajn a krávy mám ráda. Totiž ty strakaty. Ale mámo, že jsme se rozpili, teda spíš já. Za sebe, tatínku, za sebe. Vždyť je to drahý, je to škoda. Ale kluka jsem vybral jako cumel. Až se vrátí, já si ho vypůjčím, uvidíš. A tady je Pepíček. No, tak co? Tak jak se vám u nás líbí, pane Josef? No. Je to tady takové... Víte? Zajímavě skutečné, srdečné. Jana přijde za chvilku. Ale to nic, Josef, není. Počkej, až nás poznáš blíž, víš? Až se zblížíme úplně, až se ty kluku prolnem, a budeš koukat, jaký my jsme dobráci. Až na dětka. Já poslouchám, Františku. Jedináček. Strašně vztahovačný. Ale, Pepičku, že bychom hned prodiskutovali otázku dětí, co říkáš? No, já si myslím, maminku, jak vidím takhle Pepu, že ve formě hezké, 4 vyšly, ne? No. Tatínku, 4 je moc, 2 jsou až. Maminko, říkám 4, nezapomínej, že jsme malý národ. Ne, tatínku, 4 jsou moc. Když jsem řekl 4, tak 4. Jestli dovolíte, já nevím, jak slyšela Jana, ale já myslím, no prosím, třeba se mýlím. Myslím, že to je i moje věc, no, pokud tedy mohu dnes. Je tady poprvé a je po jeho. Děti jsou jeho věc, jasný? Ano, tatín. No, vidíš, není to krásný mít takhle poslušnou rodinu a to tě taky čeká. Já nechci mít poslušnou rodinu. No, já ji taky nemám. Víš, dětku. Moc piješ, Františku, a na okurky už nemáš. Jo, abych nezapomněl, Pepičku. Ovšem, no, abys si myslel, že mi nebo peníze. Chraň Bůh, přece vidíš, jíst tady je co. A teď budeme ještě navíc kopat studnu, ber to jako performa. Kolik máš měsíčně? Tatínku, nejsme ještě tak v přízni. Nejsme, ale budeme, viď, Pepiku. Nemyslíš si, že jsi první ženích? Chlapče, tady ti bylo ženích už. Je. Ale podívej se mi do očí, Pepičku. Ty jsi mi ze všech nejmilejší. No to když nedím se, holku mám rád. Nedal bych, aby dostal do ruky nějaký rošťák. No jako ten pacholek cukrářská. Ukratí pár kremlolí, přitáhne to sem a pak mi holku půl roku vysiloval všelijak po tancovačkách a tak. Ona nekouká jako čert. Ale tatínku. Hele, jen mi nic nepovídej. Klíček od vrátek si dával do kasliku. Všechno mi, maminko. Tak, aby bylo jasno. Nebo ten... Klempíř, to bylo taky číslo. V sobotu s náma na chatě. Viděli s náma na chatě, jak zacinkali příbory, hned byl první u stolu, já se u oběra nemohl otočit, jak mě uchrak vedlík. No jo, velký figura, panečku. A v tom altánku, maminko, víš, co tam dělali? Já to nevím. A já se to ti řeknu, holka, bojím vědět, no. Jsem potřeboval upravit okap, no tak párkrát led lampou tam šáhne, 500 si pacholek řekl, no. No, bylo číslo, ale ty jsi chlapče u mě ženich, ty jo. Obě taky, Pepičku, dávej pozor, teďka připiju na zdraví, víš? Ty nejsi jako ten motocyklový závodník, měl helmu a byl blbej, no. Na zdraví, Pepoušku. No. Tady, to máte. Děkuju. Tatínek se rozpovídal, tak jsem musel poslouchat. No, ale ještě zapomněl na učitele, na číšníka, taky na plavčíka. Nech toho plavčíka, jo, to byl náhodou jediný slušný člověk. Všechny nás naučil zadarmo plavat, viď, maminko? Ha, to ti bylo pořád. Raz, dva, tři. Jo, Janí.
Budeme mít čtyři vloučata. Jsme to s Pepičkem odhlasovali. On není zvyklý pít. Plete páté přes deváté. Tu ruku, tu mu někdo takhle zřídil při abiturientském večírku. Mohl bych si zatelefonovat? Ano, nahoře, u dědečka. Děkuju. Tak pojďte. Tady je telefon. Děkuji. Víte, mládenče, chtěl jsem tam vejít, když otec pustil. Ale pak jsem si řekl, jestli jste chytrej, tak si to přeberete. A jestli nejste, tak žádná škoda. A vytáčejte to pomalej, co ono to skáče. Já jdu teď dolů pro okurky. On si schrupne a po okurce se vždycky omlouvá. To si nenechte ujít. Tady Josef. Tak už to mám. Ano, diktuji. Tak je to 58 769, 32% 598 promile a 1 728 592. Dobré. No, já nevím, jestli by byla teď vhodná chvíle. Jak myslíš? Vy jste špion? Ne, zootechnik. To je škoda. Já rád čtu o špionech. Vždycky jsem chtěl vidět nějakého živýho. Víte? Tak zootechnik. Nemáte tam u vás nějaký místo u včel? Prý je to moc zdravý na revma, když bodne. Zeptám se předsedy. Tak jo. Náhodou vám to dopadlo dobře. Kdyby nepil, zkoušel by na vás své testy. Jeden milej odsud utekl dokonce oknem. Tak jdeme. Hlavu zhůru, mládenče. Jana za to stojí. On se vám omluví. Už jsem ho informoval. Jdu pro okurky. Jana je u sebe. Tu máte. Vemte jí tam hašlerky. Když cucá, zapomene brečet. To už má odmala. Tak jděte tady nahoru. Děkuju. Tak já jdu. Tu máte, Jano. Děkuju. No vidíte, tak to vlastně skončilo dřív, než jsme se vůbec stačili seznámit, co? Škoda. Já nevím, že by něco skončilo. Ale ano. A takhle to končí vždycky, no. Tatínek zasáhne naprosto nevypočítatelným způsobem. Myslí to dobře. Nevím, na co narážíte. No na to, že jsem potvora. Ale to já taky. Jano, kdybyste věděla, co já měl ženské, no. Ale prosím vás, proč se děláte zlým, já přece za to vůbec nestojím. Vy jste naprosto slušný člověk a musíte si najít sobě rovnou. Máte, ukažte, no ano, absolutně upřímný oči. Ty vás ženské prozradí. Hergot, co pak opravdu vypadám na to, že bych v životě nezavadil o sukni? No to ne, to jsem tak nemyslela, ale vy jste člověk velice sympatický, zajímavý, no. No, tak to já nemůžu posoudit. No, to co jste, až příliš jste. No, jste silně zapřežen, že? Sám se to říkal, stáváte v noci ke každému teletě a to přece na ženu to nemáte čas? Prosím vás, kdy nám se naposledy telila kráva? Já to vám vůbec nevěřím, já jenom vím, že jste neskažený a já nechci, abyste mě někdy vyčítal moji minulost. No, to vy byste měla právo mě vyčítat minulost. Dovolte, abych vám ty holky postupně vyjmenoval. Ne, já vůbec nechci, já věřím, že máte fantazii, ale dovolte mě naposledy na rozloučenou jednu otázku, ano? No, prosím. Jak jsem vám to vypočítala? Tatínku! Pojď, napíš se. Tak pojďte dál. Dobrý den, ve spolek, dobrý den. To je předseda od toho mladíka, byl před barákem. Budu jim v letě hlídat višňový sad, že jo? To je nějaká hra, že? Kde pak? Skutečnost, Mařenko. Gratuluju vám k dceři, je to chytrá hlavička. Víďte,
Ale máme taky tatínka. Týbo. Tady máš okurku. A pokud přijít na jiný myšlenky, kazí svět. Ježišmarja, dětku, mě je zle. Mě je vůbec nejzle, tak může být zle. Mám nějaký špatný svědomí. To dobře činíš. Jak to dopadlo? Žvaním, odhalil se? Ty jsi se odhalil. Tak se mi zdá, že jsem něco zvoral. Kdyby jenom zvoral. Nezesměšňuj se před dalším člověkem. To je jeho předseda. Dobrý den. Těší. Opatrně. To se zdá, že neumím být. A kde jsou děti, prosím? Tam, u Jany, v pokojíčku. Okamžitě, prosím. Ať umřu, jestli jsem neskažený. Ale kde pak mě nedoběhnete? Ferdo! Jano, to je náš Ferda, předseda. Tak, tady máme, slečno Jano, klaním se vaší kráse, vaším vědomostem. To až jindy, ty dávej pozor. Ano. Řekni tady, Jany, jaký jsem. Tedy skutečně, slečno Jano, náš Josef, to je nesmírně slušný mládenec takový, no, jak bych to řekl, cimbura dnešní vesnice, že, cimbura. Oj, kruku. Ale počkej, Ferdo. Pravdu. No, teď říkám pravdu. Pravdu o ženských. Opravdu, pravdu? O té servilce, zrzavé? Jo. Dál? No, potom to byla ta holička, co nosila tu zrzavou, že... Celýho mě spleteš, prosím tě. Co nosila tu suchou žemlí v trdolu. No, dál. Potom ta prodavačka z parfumérie. A moc hezká holka byla. Stačí, děkuju. Ta, co ztratil ten hlas, víš? Děkuju. Já přijdu. Potřeboval pokračovat. Ano. Zavolám. Tak jste slyšela, Jano. No, ale já nechápu, proč jste si žádnou z nich... Možná, protože jsem čeká na vás. Možná. Možná. Ježišmarja. Ty sám, že už se v životě nedotknu alkoholu. Na co sáhneš, tam je spoušť. Tak co? Je to horší, než jsem myslel. Jak jsem? My si jdeme na chvilku projít. Klíč od branky dejte prosím maminko Janě za schránku. Vrátí se možná později. Naschledanou. Naschledanou. A příjemnou zábavu. Naschledanou. No tak. Nic není ztraceno. Rozumíte ty nový generaci? Což o to rozumím, ale někdy to dá fušku. No tak si na to připijeme. Nejdřív si zakousneme. Bývaj. Vážení a milí přátelé, přeji vám všem hezký den a zároveň mi dovolte, abych zahájil první kolo naší tradiční okresní přehlídky a výstavy. Zároveň vám přeji mnoho úspěchů a zdaru do čestných bojů a co nejlepší umístění. Pamatujte, že není důležité zúčastnit se, ale že není důležité zvítězit, ale zúčastnit se.
do přehlídkového kruhu malí knírači. Malí knírači, připravit. Tak připravte se, prosím. A na začátek pěkně poklusem, ať je to trochu živější. Já vydržím tohle tempo tak 20 koleček. Kolik vy, pane Janda? Já si tak 15. A jak se vy vydržel? Nebavit se tam a přidržet před sebou. Hezky zpříma. Tiše, nebo nám strhne body. No prosím, venku už to začalo. Už jsou v kruhu. Vysladíte dvě, že jo? 4, Alenko, 4. Teďka, co nekouřím, tak přislazu vás. Jo, nekouříte. Máte fajfku. Ne jo, to mám jenom jako oblbovák. Teď se odnaučím kouřit. Poslouchej, Václave, a proč ty letos už nepískáš knírače? Co pak Pečárek kníračům rozumí? Na morčata. Na ty bych ho pustil. Pečárek. Tohle má ty svý psí mrňousi takhle v maliku. A ví on například, že Brebera nebo Malá nám letos nejvíc pomáhali v akci Z? Neví, vidíš, a to je to největší malé. On dá malý, dejme tomu jenom dobrou. A ta ženská nám přestane chodit i do komise. A je to přehlídka psů nebo brigádníků? A kdo pak to dneska pořádá? My? MNV? Prosím, máš možnost z titulu své funkce vyznamenat 3 nejkrásnější pejsky. To ti nikdo nebere. A hele, máme ji tady. Dále. A paní Malá, pojďte se posadit. Rádi o vás mluvíme. Máte čáku od předsedy na medaili. To je moc krásná čubička, moc se mi líbí. To je pes. No vidíte, ale víc je to pes, krasavec. Pane kapitáne. Od jara ve výslužbě, paní Malá. Pane kapitáne, ukradli mi kabelku. Snad, počkejte, snad jste ztratila. Ne, ukradli, já to vím. Uklidněte se. A spušte. Jak to bylo? Já už jsem v tom kruhu s Kvírem nemohla, tak jsem poprosila paní Lukášovou, aby to chvíli vzala za mě. Tak já si jdu sednout na své místo a kabelka pryč. Taková postarší, černá, takové psaničko. A co bylo uvnitř? Peníze? Ne, dokumenty. Vlastně písemnosti. A potom pár drobných a voňavka Rosana. A jaké důležitosti byly ty písemnosti? Důležité? Já myslím, jakého významu? Místního? Spíš celostátního. Ale zase ne tak důležité, jak vy si myslíte. Já bych to tady, víte, pane kapitáne, nerada rozebírala a taky bych na to nerada volala bezpečnost. A proto jsem se obrátila na vás osobně, aby na nás pejskaře nepadla ostuda, že se tady stát krade. To je moc rozumná řeč, paní Malá. Ono není dobře, když se krade, ale ještě horší je, když se o tom mluví. Tak nějak jsem to myslela. Správně. Co se doma upeče, to se doma sní. Tak. Děkuji vám za důvěru, paní Malá. A když jste tam neměla peníze, tak to on dá určitě ještě jednu ránu. Prosím. Pardon, to je taková hantýrka. Kapsář buď dá ránu a chytí se, anebo se nechytí a dá další ránu. On jí dá ránu? Ale ne. Já vám to předvedu. Já jsem kapsář. Tohle je rána. Máš tam peníze? Mám. To znamená, že jsem se chytil a mizím. Žádná další rána. No počkej, ale tohle mi tady nech. Já tam mám dopis od jedné servírky. Tak, děkujeme vám moc za důvěru, jak jsem říkal. A teď nenápadně odejděte, paní Malá. Naschledanou. Naschledanou. Kvido. A co budeš dělat? Co budu dělat? Číhat. Jo, díky. Ano. Žádáme ještě, aby 2 přihlášené dogy, paní Jandová a pan Roztočil, zaplatili v kanceláři přehlídkový poplatek. Jinak nebudou mít nárok na případné ocenění. Dobrý den, pane Ptáče. A dobrý den, vítám vás. Je vaše? Švagrový jeli na dovolenou do Jugoslávie, tak si dali ke mně páreček. Jo, páreček, ale pro ní, může být prasklej. Tak co? Tobě do Jugoslávie je to daleko? Ale ne, ale zlobí ve voze. Julie, představte si. Julie se jmenuje. To je jméno pro psa, co? Já si vzpomínám, pane Ptáček, vy jste přece měl Bernardína. Jo, barjo,
to už je dávno. Zkazili ho kunčovti. Dávali mu pivo, tak začal mi chlastat, tak jsme ho dali jednou známému chlapkovi v Tatrách, ale on nepřestal ani tam. Stal se prostě z něj notorický alkoholik, no. Notora. U něho chtěli zařadit mezi ty Bernardiny záchranáře, ale on se potvora naučil otvírat ty soudky, které já mu řeknu. To byl pes, moudrý, krásný, inteligentní. Bohužel pak se naučil chlastat z toho svého soudku a kašlal na zmrzlí. A divíte se mu, prostě mu zachudnalo, no? No, přesně tak. Julie. A poděkuj. Já jsem řekl párek, ne šlupky. A to je v pořádku, to byl Forspice. No a jak to bylo dál s Barikem? S Barim. No tak oni mu ten soudek odňali, ale to víte, když pes si zvykne na alkohol, tak je to s ním jako s našincem. A hele, Pukavec, to je návštěva. Jo, Pukavec, jeňa prce. A představte si, když tomu Barimu ten soudek odebrali, tak on vždycky vyčkal, až přišla sněhová bouře a vyrazil s ostatníma. A cestou všem těm hodným Bernardinu všechno vychlastal. Vaše fajfka! Lukáš, no tak nezlob. Hodná Julinka, ale fajfku si budu muset převařit. To má oči, jen promluvit. Běž, pánovi, běž. A na stopu, jaké je to číman, ta našla chlapa, který utíkal přes čerstvě práškovaný pole. Jo, tak dejte slečně jeden párek. Jo, to už je mladá paní. Ona se čeká. Tak to dva, když je to mamina. Do kruhu se připraví Erdel teriéři. Erdel teriéři připravit. Zároveň žádáme majitele psů, aby je venčili mimo areál. Opakuji, mimo areál. A když už, tak lopatka je připravena u nás v kanceláři. Děkuji za pochopení. Neohlížejte se, prosím vás. To jsem já, Javorská. Potřebuji s váma mluvit, pane kapitáne. Tajně mluvit. Tak za prvé už nejsem kapitán a za druhé se tady nikde tajně mluvit nedá. Ale dá. Pojďte. Co tomu říkáte? No krása. Na téhle lavičce jsem se seznámila s neboštíkem mužem. Je takhle. Já jsem Jarmila. Aha. On byl Karel. Ano. Prosím, posaďte se. Děkuji. Tak, Růženka. Hlídej, Růženko. A kdyby něco, tak hlas. Tak, co pak máte na srdci, paní Javorská? Chtěla bych vypovídat. Ve věci odcizení Kabelky. No prosím, spušť se. Ale jak víte, že byla nějaká Kabelka odcizena? Viděla jsem, jak za vámi šla malá. A tohle našla Růženka ve křoví směrem u bife. Ona se tak trochu zakoukala do Julie, víte, do té velké feny u párkaře. Ona v ní tak trošičku vidí v svůj vzor. Značka naděje, naděje z Ostravy, naděje, Berouna naděje, oslovila ty Kladno. A kde je ta Kabelka? Tu tedy bohužel Růženka nenašla. Sama naděje. No jo, ale proč myslíte, že tyhle dopisy patří právě do její Kabelky? Já teď pracuji jako brigádnice na poště, víte? A když to řeknu vám, tak to snad nebude tak vadit. No ještě. Tak tyhle, ty naděje, tak ty si vybírala včera. Před měsícem vybírala tou a volá. A předtím vybírala
pokus osamělých srdcí. Rozumíte, tak já nevím, ale já jsem si myslela, že by to mohla být stopa. Horká stopa. Proto vám to říkám. Tak, horká stopa, jo, říkáte. A proč jste jí ty dopisy nedala sama? Já s ní nemluvím. Ona řekla o Vendelinovi, že má špatně kupírovaný uši. No dovolte. No, ano, a přitom to je ten boxer, co jste mu loni dal výbornou. Ovšem. S modrou stuhou. Já si vzpomínám, ale bychom to nezamluvili. Co ještě? Co ještě, paní Jorská? Podezřelý je Pukavec. Jeňa Prcek. Já jsem přesvědčena, že dá ještě další rám. Prosím? Promiňte, hantýrka. Já píšu detektivky. Používám pseudonym Alan Chris. Bohužel, neznám. Mě ještě nic nevydal. A prosím vás, toho Pukavce, to jste přistihla při činu? Ano, ano, ano. Tedy ne při tomto. Asi tak před týdnem Růženka zadržela ho před domovní králikárnou. A než já jsem stačila vyběhnout ven, rozumíte, tak Jeňa Prcek dělal, že se s nima mazdí. Tak to já jsem pochopitelně nemohla vůbec zasáhnout, že? Koukám jak blázen, ale poslyšte, paní Javorská. Ano. Vy máte jistě ještě nějaký nápad. Mám. No, a to? V příštím kole jdu předvádět Vendelina. A tak si myslím, že bych tuhle tašku nechala ležet tady na lavičce. Rozumím. Rozumím. Ale ne prázdnou. No to nerozumím. Růženko, no pojď, no pojď. No honem, no honem, no takhle, tak, no. Tak, podívejte se. Takhle, jo? Růženko, hezku, malá, no, malá. Ona je tam zvyklá, víte? No, a jak někdo jiný sáhne na kabel, tak Růženka začne hlásit. Třeba i zadrží. Třeba i zadrží. No, teď chápu. A připraví se boxeři, otevřená třída. Prosíme, boxery, otevřená třída. Hodnej, Vendelin, hodnej, no neboj, Růženka je tady, ale nesmí to nikdo vědět, už, to je pátrací finta, už, tak pojď. 62, 63, 54, 56, tady kolego, okamžik, kdybyste dovolil, já bych ty boxery pískal místo vás. Někdo si stěžoval? Ale ne, ne, máme tady škodnou na kabelky a já bych byl rád v kruhu, víte? Protože jak mě bude mít za zády, tak se neodváží. A vy byste chtěl, aby se odvážil? No právě, když budu v kruhu, tak se musím zajímat jenom o psy. A víte už, kdo to je? Máte nějaký tip? Ale no tak jeden nikdy neví, pro jistotu zavolejte na okrsek, ať jsou mládenci nenápadně připraveni, jo? Spolehněte se. Boxéři! Se připraví. Co, Václave, už si ho chytil. Uklidni se, nedělej tady žádný zmatek. Já teď pískám boxéry. No proto jsem za tebou právě přišel, to je vynikající. Hele, Václave, tomu Vaňousovi musíš dát výbornou, nebo alespoň velmi dobrou. On nám slíbil, že nám na podzim pokácí před školou tu uschlý topoli. Žádný šuškání, žádný tajnosti, já tady nepotřebuji. Ale nic takového. Teď tady potřebuji všechno normálně, přirozeně, vypadni. No dobře, no, no, tak. Tak prosím, boxéři. Hezky se připraví do kruhu. Vaňous, je to dobrý, pracuje se na to. Je. Pojď sem, co tam pořád děláš? Máš tady hlídat párky. Tak, podívej, tenhle je tvůj, ale nežrat.
Fuj, nežrat. Nejdřív doneseš tomu komisaři Megretovi, aby věděl, že i v obchodě občas vládne poctivost. Doneseš ho komisaři Megretovi. Páreček, komisař Veve a ke mně. Tak a teď bych prosil mírný poklus. Mírný poklus. Mírný po, ale Julinko, to já vím, že ti pán dal páreček, ale sem nemůžeš, to bude zase rvačka jako v loni. Vendale, sedni, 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 buď rozumný, ty buď rozumný. Taška je pryč. Jsou pryč? Co? Počkejte. Taška je růženka. Boxéři pokračovat. Klusu, ostatní pryč. Kde je nebo co? No co? Viděl jste? Já jsem neviděla nic. Oni se tam rvali a já jsem nic neviděla. A máte něco po růžence? No teď už jenom vodítko. No výborně, dejte to sem. Julinko. Julinko. Julí, kloze. Julie, stopa. No, to je vodítko po růžence. Tady hezky byla kabelka, no hledej. Hledej, stopa. Hledej. Stopa. Co se tady dělo? Říkal jste, že Julie našla stopu přes zapráškovaný pole. Jo, to říkala švagrová. A stiskne? No to nevím, ale doufám, že ne. Mendelina, víš, takhle se jde po stopě. Koukej, no, hezky. Venku z kabely. No tak, Růženka, otevřít to umí. Zavřít to ještě jaksi nejde. Já jsem ráda, kapitáne, že vedete celou akci. Tak diskrétně, víte, všichni pískaři se vám velice zahrázání. No. Hodná Růženka, hodná, no jo, ale teď už to nech na velikej vše, Julinka už si poradí. No tak Růženka už dostala dva králíky a jednu myš. Tohle by byl její první člověk, víte. Jsi židé, Bukavec? No. Jste dolů. No, Julina umí šplhat. No. A v tlamě má 8 atmosfér. Tak jí podržte. Já lezu. Dobrý den, pane kapitán. Naschledanou, paní Javorská. Stojte. Penzisti u nás nemají právo zadržovat občany. Julie. Dobrý den. Jsem to tolik moc neřek, ne? Dovolíte. Kde je druhá? Jaká druhá? Starší, černá, tvar, psaníčko. Ale šéfe, jak jsem mohl udělat tu druhou, když jsem vás měl pořád za prdelí. Jak to mluvíte před dámou? Tu jsem měl taky pořád za prdelí. Promiňte. Promiňte, madám. Takže druhá kabelka nic? Nic. Já jenom tu s tím čoklem, já jsem si myslel, že je tam maltézák. Za to bych dostal pár hračan. Za tohle mrňavý koště mi ten běh nestál za to. Prosíšte, Pukavec, prosím, vy máte podmínku. Jo. Rok. A tak. Za to mrňavý koště mu přidáme tu králíka. Výborně. Ovšem, kdybyste věděl o té druhé kabelce? Šéfe, jsem čistý. No, tak já jdu. Ne, co pasíš? Tohle to nemůžeš mít. To je korpus delikty, já vím, že jsi to našla. Jdeš domů. Připraví se jezevčíci jako ukázka loveckého plemene. Jezevčíci ke kruhu, prosím. Tak vidíš, Růženko, tak už to nestihnu. Ale stihnete, nebojte smutná. Já dám růžence z ovčáky čestné kolo. Děkuju, tak on si to nakonec zaslouží. No všem. Jo. Víte, kdo mohl udělat tu druhou kabel? Kdo? No, ten tlustý jandák.
Teď ti to pořád říkám, nedržel si kroka basta. Teď je vostura, co víš, tak to teď vypadá. Ale on na toho svýho psa strašně řve. Hlejte, a aby ušetřil, tak mu dává do žrádla šrot. A víte, že bych si rád od vás něco přečet, paní Javorská? Třeba v rukopisu. Když to vezmeme kolem dokola, tak nakonec není vyloučen nikdo, kdo by to nemohl udělat. Ano, že? Ano. Tedy kromě nás dvou. Děkuju za důvěru, ale jaké alibi máte vy? Já žádné, ale já si věřím. A já věřím, že vy mi věříte stejně tak, jako věřím já vám. Pak je to v naprostém pořádku. Myslím si. Pane kapitáne, prosím já o čistě soukromý rozhovor. Prosím. Další kabelka je pryč. Stříbříče šedá, umělá hadina, čtvercový tvar, poměrně. A partí na shledanou. Růženko, pak? Jak to ví? Je paní malá, to, že se ztratila kabelka, bylo na vás vidět ve vzdálenosti 50 metrů. No ale jak ví, jaká to byla? My jsme totiž náhodou v Hradci Králem s paní Javorskou kupovali společně. Aha. Tak to se vysvětlilo. A jak došlo ke krádeži? Jako obvykle, pane kapitáne, přesně stejně jako u mě. Kabelka ležela na lavici, paní Lukášová předváděla Lukreci a najednou, když se vrátila, tak byla pryč. Já bych radši, aby odpovídala paní Lukášová. Jestli se paní malá neurazí, proč bych se měla urážet? Měla tam 10 000, pane kapitáne, představte si, 10 000, víte, co to je? A proč pak nosíte tak velký obnos? 5 000, já jsem je měla na štěňátka. A co jste měla ještě jiného v té kabelce? Ano, občanskou legitimaci, Rosanu a klíče. A máte na někoho podezření? Nemám. Jenom je mi pořád divné, že paní Javorská tak přesně věděla, o kterou kabelku se jedná. Počkejte, to už jsme si vysvětlili. A potom bych vás znovu chtěla poprosit o absolutní diskrétnost, aby na nás pejskaře nepadla žádná ostuda. S tou diskrétností dámy budeme muset pomalonku končit. Děkuji vám. Za 5 minut začne přehlídka pudlů. Prosím pudly připravit. A žádáme znovu dogu pana Roztočila do kanceláře. Ještě nezaplatil přehlídkový poplatek. Alenko! Prosím. Ať sem přijdou asi 4 němečtí ovčáci. Máte pro mě nějaký úkol? Ovšem, sedět a mít oči všude, ano. Jestli mohu prosit. Jistě. To samé bych jako prosil od paní Lukášové a paní Malé. Ale přesně takhle jsem si to nějak představovala. Mohu vás ubezpečit, že vás s Růženkou nesklameme. Mimochodem, ta kabelka paní Lukášové, to byla druhá volba, měla maličko nadržené držátko, takže dlouho nevydrží. Děkuji vám. Máte jako vždy vynikající postřeh. Vyhlašuji mimořádnou technickou přestávku. Teprve po ní budou briardi a potom ovčáci. Žádáme do kanceláře ovčáky, bokáče, Laška, Vlčka a Lišku. Ty psi, co budete teď pískat, protáhnout na nejdelší dobu. Dokud nedám znamení. Půjde to? Půjde. Děkuji. A vy si to musíte teď rozdělit. Jeden bude blokovat cestu k hájovně, druhý k mlýnu, třetí jižní východ, čtvrtý severní východ. Kdyby se něco šustlo, ale oni ty psi vědí, co mají dělat. Pozor, konec celé akce, 3x táhlý hvízd. Je to málo sladký. Na místa. No a co já? Ty? Ty se budeš chovat jako by nic. To já Václavě nesvedu. A přání? Mám tady k placení 2 párky a přání.
To bych vlastně taky měl. Podívejte, když vám řeknu, že se krede, tak to pro vás asi nebude žádná novinka. No to není, myslím, pro nikoho žádná novinka. No, jsem rád, že mluvím s odborníkem. Co je to? Píšťalka. 3,50, na pouti 5,60. Teď je služební. 0 korun. Kde je Julie? Dělá si pele. Oni, když se čekají, tak si vždycky dělají pele. Já mám pro vás následující úkol, tedy přesněji řečeno prosbu. Kdybyste tady náhodou viděl chlapa s kabelkou dámskou, nebo nějakou podezřelou ženskou... Písknu. Výborně. Krátce přerušovaně. Tak ještě jednou. Kdybyste tady náhodou... A tady máte nejhezčí přehled. Písknu. Krátce přerušovaně. Fajn. A kde budete vy? Všude. Rozumím. Náš inspektor Kožák. Briardi, za 2 minuty začínáme. Francouzský Briard vám stehno dosud nedodal průkaz o očkování. Je to rozhodně. No samozřejmě. Tohle je vaše kabelka, prosím. No jistě. Prosím vás, tohle je vaše taška? Tady. Je, promiňte, je to vaše taška? Tuším, že se za chvilku zase něco stane. Co se děje? Je pryč. Kdo? Moje šaretofle. Tak je to možný? No to kdybych věděl. Viděl jsi někoho? Ne, ležela tady, tady ležela a já koukal tamhle, no. Aha, vy jste koukal tamhle, říkáte. Ano, a ležela tady. Co to máte? To je držátko od kabelky z umělé hadiny. To tady posledně nebylo. Ale moje šrejtofle tady byla a já tam měl pěkný pár stovek. Co ještě? Jaký účty a taky pohled od švagrových z Jugoslávie. Říkáte, že tímhle směrem jste nikoho jít neviděl? No ani človíčka. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Skončíme to. Pán nás volá. Asi další rána. Teď si uděláme takovou malou rekonstrukci. Rekonstrukci, takže pachatel je pravděpodobně mezi námi. Če? Aspoň doufám. Vy jediná máte tašku. Aha. Co máte vevnitř? No podívejte se, klíče drobné a... A, poňavka Rosana. To je nejlepší a pak je taky pořád na skladě. Výborně. Tak tašku dáme sem. A dívat se budeme všichni tam. Kam? No, pryč. Tam. Já nic nevidím. Já taky ne. Není důležité něco vidět, důležité je se dívat do dálky, ne na tašku. Pane kapitáne. Prosím? Už tam není. Julie! Tak ona krade ta potvora.
ale nekrade. Je březí, stejská se jí po panice, tak si všechny její pachy tahá do pelechu. Voňavka Rosana, já se sadím, že vaše švagrová používá voňavku Rosana. Ale já žádnou Rosanu nepoužívám. Já jsem normální mužskej. Počkej. Ale dostal jste pohled od její paničky. To by hned napadlo veterinář, na to jsme mohli taky přijít dřív. No to jo. Ty jsi přece takový blbec. Tak co to má, prosím tě, za význam tohle to, no. Táhá to sem a No jo. Plná. Hodná. Tak, teď to vemem a jdeme. Pojď. Tak, mé dámy. Tady to je všecko. To je vaše. Jasný. Pane kapitáne. Copak? Ty písemnosti chybí. Ale nechybí, jsou tady. Jenom nemohu pochopit, proč tolik korespondence, když tady okolo je tolik nevybouřených jedinců. Tady je letér. Copak? Je od něho. Od koho? Ale on to zatím ještě neví. Ale od koho? No. A já bych ti nejradši dal cenu taky. Za to, že to všechno proběhlo tak diskrétně. No, a pěkná seš nakonec taky, co? Jo, abych nezapomněl, pro vás mám také něco. Děkuju, a stejně moc nedrželo. Druhá volba. Připraví se ovčáci. Němečtí ovčáci ke kruhu. Němečtí ovčáci, klus! Pravidelné rozestupy a růženka pravidelné pomalé tempo. Pane vedoucí, za sladíčko.
Co to máš? Já... Řezáč? Ale žádný řezáč, abiturientský večírek, jsme se bavili a někde mi šláp na ruku. Chtěl jsem se zeptat, jaký alkohol bych měl koupit, aby byla dobrá nálada a dotyčná oběť. Nějaká nebyla ženská. Nebyla schopna obrany, no tak ženská zrovna ne, to v mém věku by ani nebylo jaksi snad. Chlap. Výměna bytu. Malej, tmavej, studenej, vrkej. Ženich. Odkud? Z Vídně? Trochu blíž, Baborov, JZD, Vřístky. Jo, tak to bude komplikovanější. To pak. Ty mají pevný základ. No, pro ty se... účely bych vybral tohle. Tak. Jídlo je třeba pořádně přesolit, aby byla žízeň. Výborně, tak mi ještě přibyl taky losové. Jo. Josef, a hlavně dbej na vystupování mzdovou účetní, tady potřebujeme jako sůl. Je hezká? No, kde? Jo, Zonka, jako kvíte. Gratuluju, Josef, gratuluju. To je jejich barák v Dejvicích. Co, jo? No jo, ale hezké, hezké, moc hezké. A proč máš barák, proč nemáš jí? To mě poslal její otec. Zřejmě se mu líbí víc barák než dcera. Ty si s ním píšeš? Jo. On mě odpověděl jako inzerát. Jedinej. Píše taky, že tu vilku dostavili právě, když se jim dcera narodila. Ale moderní baráček, moderní a správnej táta. Moje sestra Barbora, když se vdává, tak táta si jel taky napřed podívat na stavení a potom na ženicha. A? No, byl spokojený. Stavením ale rok na to sebrala velká voda a ženicha za měsíc na to četníci pustil kvůli pojištění stavidla. Jo, chlapče, mají tedy podpora. No hlavně, aby to byla dobrá mzdová účetní. Josef, pochop, ty jsi jedinej chlap v tomto družstvu, na kterého se chytí pořádná ženská. Ty pořádnice. No, už jsem se mohl ženit nejméně pětkrát. Jo, tak napřed to byla ta zrzavá servírka, jo, potom ta holíčka, co nosila drdolu tu suchou žemlí, prodavačka v parfumerii a jo, a ta zpěvačka, co ztratila hlas. Kamaráde, my nejsme žádný lázenství středisko. My máme živočišnou výrobu, pochop. A já vím. Ale ta zpěvačka byla pěkná. No. Perdo? No byla, na to ještě čas. Napřed si musíš pořádně oženit. Jo, tak tohle je pro pana otce, aby byl povolnější, tatínek zřejmě pevně vládne rodině, že jo? Sirotka dneska nenajdeš. Jo, počkej, ale všechno předtím nenápadně posol, no. Daj na starýho karase. Sůl je na zlato. Já bych se tak ráda vdávala, na muže pozor dávala, když do práce by... Když věděla, holka, do čeho lezeš. Já se nevdávám, vdává se tatínek. Už je tady. Děvčata, usmívat se. Přišel táta, přines dárečky. Maminko, pojď, pomoct mi to vyndat, abych to s tím pahejlem rozbil. Dnešní večer bude mít zásadní vliv na život naší rodiny, to je tedy na život tady Jany. Dětku, já tě vidím. S kaviárem jsem ještě neměl. A proto se musíme na dnešní večer důkladně připravit. To znamená, maminko, poslouchej. Elán. Poletovat jako holubička, něžná, milá, přívětivá, ústupná, aby si ten trouba myslel, že to takhle v manželství chodí pořád. Ano, tatínku. Co dál? Teď, Jana, co s tebou? Výborně, pracující žena má chodit jednak do práce, vařit, prát, chodit do jeslí a hlavně bejt sticha. A co budu dělat já, Františku? Ty, dětku, budeš ve svým pokoji. Františku... No tak dobrá, můžeš sem tam projít a pokusit se říct něco moudrého, ale nepoplést moudrého. Ty to možná nevíš, stáří je totiž moudré. To je, mladíku. Dětku. S jesetarem jsem ještě neměl. A teď si to zkusíme, jako kdyby právě přicházel. Crrrr.
Maminko, někdo zvoní. No, děviček do svýho pokoje. Tak já jako zástěrku? Co jako, ne. Jako doopravdy. Mni sebou. Je přece o tvoje štěstí, ne o moje. Pěkně vítám, pane. Jak se jmenuje? A ty je přece pan Josef. Pan Josef, pěkně vítám. Pojďte dál. Tak to je náš tatínek, váš budoucí tchán. Těšilo mě. Nemáte to těžký? Ukaž, já vám to podržím. No tak něco jistě snad sebou přinese, ne? A to je naše Janička. Těšilo mě. Tak jestli pak víte, kdy bylo vynalezeno bratranci Weberkový měruchadlo. Ale moc brzy. Samá voda, přesně roku 1825, v Rybitví u Pardubic. Ale moc brzy si přišel, dětku. Napřed musíme vytvořit takový teplý přátelský prostředí. Houby, teplý přátelský prostředí. Jde ti o chlebíčky, což maloměšťák. Dneska ráno o vás mluvili v rádiu. Promiňte, pane Josef, děda je podivín. Kdo je u tebe podivín? No, dětku. Tak já nějak nevím. Co nevíš? No tak. Nemám dobrý tušení. Ha? No vím já, co je to za děvče. Hele, já ti dám tohle. Dej jí to, až to vypočítá, tak mě zavolej teď, nebo tam zaskoč. Pojď na sední a já ti hned potom řeknu, jaká je. A proč mi nedáš hned výsledky? Ha, kamaráde, já tě znám. Třeba tvoje pěkná tvářička a ty začneš šmidlovat. Ale přece do... Ferdo, ty potřebuješ mzdovou účetní, ale já manželku a to je trošku rozdíl. A bane. Když jsi museli kluci vyženit grunt, teď zase vzdělání. Ta tradice tady jednou je, víš? Když jsme tě poslali na školu, tak jsi se zavázal, že všechny síly věnuješ pro družstvo. Tak já tě žádám, kategoricky žádám, aby si neodmlouval. Ne, tohle není rodina, to mi nikdo nenamluví. To není rodina. Já nevím, maminko, proč jsi mi tenkrát u oltáře říkala ano. Proč? Jak jsme si mohli krásně žít? Já mohl dneska honit inzerátama vdovy. Tati. Ano? A jak vypadá ten, no, ten... Jako mužský. A to je to nejdůležitější. No, je mladý. Nebo aspoň hezký. Podívej, děvenko, 10 let si mohla vybírat sama. Támhle u toho stolu večeřeli klempíři, prodavači, cukráři. Objevali u nás zpěváci, spěrači, parašutisti, klempíři, motocykloví závodníci. Není povolání, který by se u mě nenajedlo. No a? Řekni a? A. Co z toho? Ten číšník mi dokonce nevrátil žaket, který jsem mu půjčil. Kdo, René? No, ten šilhavej. A ten motocyklový závodník, o tom už vůbec nemluvím. Proto jsem se rozhodl, že to vemu do ruky sám. Sem nebude chodit žádný povolání se stravovat. Od toho mají závodní kandíny. Tady se mi musí ženit. Tak mi aspoň řekni, je hezkej nebo mladej. Ale Janí, podívej, jak se máme s tatínkem rádi. A když se o mě ucházel, tak nebyl ani mladej, ani hezkej, viď? Hlavně blbej. Podívej, děvenko, už ti není 18 let, to je první mínus. Za druhý, v Praze se chlapi spíš rozvádějí, než ženějí, to je druhý mínus. A za třetí, tady na tom místě bude za 2 roky stát stanice podzemní dráhy, to je třetí mínus. A teď plusy. Je jedinej, že jsme všichni zdraví. No, to jsem ráda, že si aspoň jednou dneska promluvil, rozumím. No, ale děvenko, zdraví není všechno. Důležitá je spokojenost. A s kým dneska budeš spokojená? S kým? S doktorem? Ha, při jejich galážích. Dneska má budoucnost jedině chlap na venkově. Proto jsem ti vybral zootechnika. Hlasitěj, Františku, neslyším. No, je to taky doktor. Přece jenom přes dobytek, ale co na tom? Buď ráda, aspoň ti ho krávy nebudou tát z postele a říct ho užiješ. No, nazdar. Co to? Co?
No nic, já v duchu toho pána tady vítám. To je ono, uvítáme ho. A sice tak, že nebude mít vůbec čas rozkouknout, zapomene se a hned na sebe všechno vyžvaní. Samozřejmě, že mu trochu pomůžeme. A jak mu pomůžeme? Tady tím, to je jazykorozvazovač. Vykoupeme ho v kádince Bachově. Rozumíš, že bude za chvilku nahej, jako ten nejprvnější Adam na světě. Dámy, malá instruktáž. A teď už jsou slaný dost. Maminko, pro náš plán málo. Výborně, v tom je ten trik. Jak my budeme postupovat? Nijak. Ženich je tady. Na místa, maminko, nepí. Když tak za sebe, tak šup, šup. Pěkně vítám. Pojďte dál. To je náš tatínek, váš budoucí tchán. Nemáte to těžký? Vítám vás. A to je naše Janička. Těšilo mě. Mě těšilo. Mě těšilo víc. No tak, napijeme se, zakousneme, no. Už to, ještě nevíš, o co jde, pojďte. Napijeme se, zakousneme se. Zakousneme se, s radostí. Jak se vám u nás líbí? Je to tady takové... Vyčte. Chtěl bych se úvodem omluvit. Bylo mi trapné použít služeb inzertní kanceláře, ale člověk je tak zapřažen. I v noci vstávám ke každému teleti. Ano, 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 to i otec se zmiňoval tady. A víte, že se v tom vašem oboru tak trochu vyznám? Jako malé dítě jsem... při zabíjačkách vždycky držel prase napřed za nohu a když jsem potom povyrostl, tak i za vocas, no, tak se napijem hezky na zdraví. No, nejdřív snad zakousneme. Jo, prosím, prosím, poslušte si. Poslušte si. Vy snad taky. Ovšem. Tak, ať slouží. Ano, fofr, ale fofr. Tak na zdraví. Na zdraví. Víte, kolik spadne na naše území za rok vláhy? Spousta, mladíku. To je náš dědeček. Mám vám říct si něco moudrýho. V téhle rodině je normálně jenom Jana. To je všecko, co jsem vám chtěl říct. Jdu si vedle číst hoře z rozumu. Dědeček je trochu výstřední. A ráno nedostane marnáru? Já poslouchám, Františku. Tak se napijeme. A papejte. To je pravda, zakousněte. No, prosím. No, neostejkejte se. Jako doma. Promiňte, já... Musím si umýt ruce. Jani, doprovod pana Josefa. Ano. Dědeček měl pravdu. My totiž vážně nejsme normální rodina. Tatínek například vás chce opět. Já jeho taky. A proč? Protože se mi líbíte. Vy tedy taky nejste normální. Nejsem. Mohla byste mi tohleto vypočítat. Je to taková čistě společenská záležitost. No na co to je? No, mě chce opít váš tatínek, vás chce vyzkoušet náš předseda. No, nebojte se, když vám to nevíde, já mu ty výsledky třeba ukradnu. A nejsme my tak trochu pod kuratelou dospělých? Jsme. Uděláme jim za to brzy hezkou penzi.
No, maminko, zatím všechno klape podle plánu. Co to děláš? No, je mi strašný horko. Jenom mám strach, aby ta holka to nějak neskásala. Ona je někdy strašně uchycena. Pojď ono pít. Tatínku, moc piješ. Tak já znám svoji míru, ne? Opravdu se mi moc líbíte. Moc vás prosím, dejte si záležet. Jestli, jak si máte zájem. Máte tušku? Vy jste vlastně docela fajn a krávy mám ráda. Totiž ty strakaty. Ale mámo, že jsme se rozpili, teda spíš já. Za sebe, tatínku, za sebe. Je to drahý, je to škoda. Ale kluka jsem vybral jako cumel. Až se vrátí, já si ho vypůjčím, uvidíš. A tady je Pepíček. No, tak co? Tak jak se vám u nás líbí, pane Josef? No. Je to tady takové... Víte? Zajímavě skutečné, srdečné. Jana přijde za chvilku. Ale to nic, to nic Josef není. Počkej, až nás poznáš blíž, víš? Až se zblížíme úplně, až se ty kluku prolnem, a budeš koukat, jaký my jsme dobráci. Až na dětka. Já poslouchám, Františku. Jedináček. Strašně vztahovačný. Ale, Pepičku, že bychom hned prodiskutovali otázku dětí, co říkáš? No, já si myslím, maminku, jak vidím takhle Pepu, přesně ve formě hezké, 4 by šli, ne? No. Tatínku, 4 je moc, 2 jsou až. Maminko, říkám 4, nezapomeň.